Pádek, pádek, samotný nikdo mě zná, já jsem se dovolil, takže na co se teďka momentálně koukáše, mám tady 124 modů, je to můj nový dvoj modpack, který já skládám. Klasicky strchy, jako když půjdeš někde ve městě, takže jsou tady denžny, není jich moc, ale jak jste mohli předchozí do Bradbrewstry Maserovo odebo tak ty, jak to je uvedený, tak jste mohli vidět. Samozřejmě mám tady i replay mod, s kterým jsem se trošku naučil, možná, že jste viděli. Můj strom roste, pokud jste ho neviděli, tak se rozhodně podívejte. Jdeme na to, já vám ještě ukážu, co tady v rychlosti, samozřejmě bude tady nějaký timelapsik. Funguje to částečně i na našem serveru, na který chodím, Crazy Gaming. Jo, pokud jste tam ještě nebyli, rozhodně ho najdete tady v popisku pod videem. Toť všecko. Takže jo, nacházím se na serveru, co jste mohli částečně vidět. Já vám tady v rychlosti ukážu, co je možný. A pak se vrhnu na solo kapra.